Tato mini inteligentní kamera lze snadno nainstalovat kdekoliv. Není potřeba žádný napájecí kabel ani internet, bez ohledu na vzdálenost. Můžete sledovat živé záběry a nahrávky na svém telefonu. Kamera dokáže nahrávat zvuk a podporuje obousměrnou hlasovou komunikaci. Má infračervené noční vidění, takže i ve tmě zachytí jasný obraz. Kamera je malá jako nehet, snadno se přenáší nebo skrytě instaluje na jakékoliv místo, které chcete monitorovat. Pokud si objednáte dnes, můžete využít 50% slevu, protože značka právě pořádá promou akci. Kromě toho je k dispozici doživotní záruka. Není potřeba instalace ani elektřina. Může se magneticky přichytit na kovové povrchy během 1 sekundy a zůstat skrytá. Po plném nabití může fungovat 6 měsíců a má kapacitu 250 GB, takže se nemusíte obávat ztráty záznamu nebo útoků hackerů na vaše soukromí. Je ideální pro domácí bezpečnost nebo jako autokamera. Užijte si 14denní bezplatnou zkušební dobu a pokud nebudete spokojeni, můžete ji vrátit zdarma.